Vážení a milí diváci Metrobusu, vítáme vás na natáčení našeho letošního adventního kalendáře pro rok 2024. Dneska je druhý natáčecí den, máme vypůjčenou tady ostravskou karosu a myslím, že nám to jde dneska mnohem profesionálněji, než nám prošlo první den. Sice pomalej, ale profesionálněji, takže kvalita bude jen a jen nahoru. Užijte si vlog! Cestující, je to tudy na louku? Nevím. Tam máš zákaz, musíš rovně. No, tam máš zákaz. A my jsme musíš rovně až další doleva. Aha. Až další doleva a pak opatrně přes retardéry, tam jsou ostrý. Aha. No, teď překážím lidem. Ano. Ano. A necestující jedu dobře. No, musíš rovně. Ten špatný spoj. Tohle je dokonalý video, kdo ho asi psal. Dáme si ještě jedno jetí se zvukem. Ještě ani svou dobu? Ne. Nebo co teď děláš s tím telefonem? To jako nenasadíš, jo, do pantů. Přišli se zprávy železnicem dneska, dobrý. jasně. Jo, dobrý. A kam půjdeme, Vítku, nevíte? Vítku, tam. To takhle ne, to je skvělý. Pane inženýre, nedáváte to trošku jako zbytečně ty dveře takhle? Tam. No, to je skvělý, to jsou úplně uvěřitelné dveře. Počkejte, já se musím dojít zeptat kolegyně. Jeď, ty vypadly dveře, to je trapas. Teď máme provizorium, víte za tím? Miluno! Prosím vás, vy neumíte chodit dveřma nebo co? Tady máte. Já se půjdu naučit tam někam do Kauflandu na pokladního. Protože bez tak v Kauflandu mají menší nabídku zboží, jak tady v pražský integrovaný dopravě. Naschledanou. Ahoj. A... Double kill, nice. Jděte do prdele s tou zelenou kartou, já vás tady nechci. Je to na mě zlý. Power. To je moje pivo? Ne, ty máš tam levo. ČD neprodávají stenky pit, scéna 1, záběr 1, poprvé. Zlá pokladní. To děda říkal, prostě za ČSD to všechno šlo, všichni jezdili všude, ale ne, prostě teď tady prostě přijde nějaká posraná Arriva a já na jízdenku nedojedu do Prahy. Vyšáhnu tady na tohle to, co jsem se jistil. No ještě jste? Co čekám? To je autobusu, dobrý, to jsem tě slyšel. To je do autobusu. Taž ten svůj věnec? Tak jdem na to. Pivo není nutné. Vylejeme ho na hlavu Vítovi Macháčkovi. Je, máme video o jízdním. Soukromně. Já myslím, že mimo přepravní prostor ne. No, tak to jako víme, že... No, chviličku. Dobře, děkujem. Hej, jsme si... Čau, že byste si na oblíbí cestování, sedíte si na zadek.
Ježišmarja! Pro dnešní cestu nemusí naši cestující ani navštěvovat automat či předprodejní okénko, vše za ně zvládá debilní aplikace. Že to skoro bylo. Čurak, Dobrý, stoj, já jsem nebyl úplně u zastávky. Tak je to dobrý. Tenhle ten spoj má podle jízdního řádu čekání 12 minut na Todicích na 383. Známka pro střihače, jsem to řekl 383, místo 363. Já vám do toho nechci úplně jako nějak jako mluvit. Máte jo? Nějaký problém? Myslím, že už jsme se v piči. A budete taky takhle zlej na každýho? Nebo jsem to je taky já? A takhle zlej budete jenom na mě? Nebo na každýho tady? A takhle zlej budete na každýho? A takhle zlej budete na každýho? Já. To jsem si spoj, který nejede přes Todice. Hmm. Ale to Todice v Lomnici. Dobrý den, kontrola jízdy. Dobrý den. To dám. Dobrý den, kontrola jízdy. Dobrý den, to nedám cíle jako. Dobrý den, kontrola jízdy. Učebnu policie České republiky. Nikam nejdu. Nepůjdete dobrovolně? Tak půjdeme nedobrovolně. Scházíme. To bych udělal kamery, já vím. Na to reaguješ ty, ne? No, já se to nepamatuju, sorry. No, nebo řekl jsem mu, ať. A blbě, pardon. Vrať mi to. Kolom tarifu, půlka trasy na jeden, půlka na druhej. Takhle je to nastavený. Pardon. No, to nevadí, že jo, tak to nastavený, no. Na den, kdy já ve stránku, to musím zase restartovat, teda chci tornovat. A nechce mi nesmějí, budu vyhazovat. Se mi smějete, pane, že v tom tratíme vlastně hlavně my turisti. Takhle to bohužel funguje, no. Vy teda musíte zaplatit. No, ještě jedno asi co. No dávej, jo. Ne. Vystornujte si to. Už jste se to určitě stejně stornoval, abyste z toho měl těch 30 korun. A jsem stalo. Brej, revize. Kontrol jízdní dokladů, poprosím o vaše jízdní doklady. A co? Tak dobrý, hotovo, ne? Podávno známe všem doktor právě potkal. Takovýhle polohy, já za to nemůžu. Mirko, neserdy, vaděnej. Tak, autobus na Mladou Božici... Mirko, neotáčej se! Akce. Tak, autobus na Mladou Božici, já to roztrčím. Tak dobře. Budete jim odpojit mikrofon, se jíst neříkal. Ne, nechtěj. Korun vás poprosím. Počkejte. Ticho tam vzadu! Takže, abych ušetřil, tak musím přespávat? Ticho! Já si myslím, že by se měl koupit tak dlouhý autobus, který by sahal z nádraží Veleslavín až na letiště. Takže by člověk nastoupil zadníma dveřma a vyšel prvníma. Vaši, tu zelenou tady, jak máme, máte vy. Moment.
Čau Maruno, Maruno, prosím tě, problém. No nazdar bohoušku, nazdar, hele, jak hele, se daří? Poslouchej, jo, já, popovídáme potom. Hele, tady přišel chlap a chce jízdenku na nějakou, a že má nějakou zelenou aplikaci, jo, ráno nebo měl, jo, a vůbec nevím, o co jde. Zelenou aplikaci, já bych spíš to viděl na frťa na zelený, člověče, no. Prosím tě. Ale zelená aplikace, to je ta skákačka, ne, počkej, ne, lítačka. Jo, jo, to je ta lítačka, no, jasně, to ty já nemám jasně. Já nemám ráda, hele, to ne. Jo, jo, no, no. Jo, jo, takže tady v pit, jasně, to už, no, už se orientuju. No, tady v pit a nezapomeň ho sprdnout za to, jo, že ne, to rozhodně, dělává to rozhodně. Práci. Jasně. Miluno, hele, moc děkuju, seš moc hodná. Jo, no, jo, nemá, užij si víkend. Řáč, bohoušku, klidně zase zavolej, jo. Jo, užij si víkend, jedete na chalupu? No, jedeme na chalupu. Jedete, no, jedete. Hele, užijte si to tam, moc děkuju. A já ho tam dokopu. Jo, moc děkuju, moc děkuju. Pokecáme, pokecáme. Jo, jo, měj se, pá, pusu, pusu. Ahoj, ahoj. Takže? To máte aplikaci 5 lítačka. Jako zaparkuju ho své auto, protože tady jako je P plus R a K plus R. Bylo strašně vtipný. Jak nám zavedli tu pražskou integrovanou dopravu, tak no. Si normálně můžeš koupit na pokladně Puko. Puko? Pukon. Hokej to se hraje buď s pukem, nebo s pukonem. Chtěl bych podotknout, že tohle není normální. Pukon. Moment. Teď se tam budeme zasekávat na tom místě. Šel, tak nám zavedli tu pražskou integrovanou dopravu. Teď to bude těžký, jo? Teď to bude fakt těžký už. No, to jsem teď konc přišel, jak nám zavedli tu pražskou integrovanou dopravu. Dopravu. Tak si normálně. No, poslouchám. Šel, jak nám zavedli tu pražskou integrovanou dopravu, tak si normálně můžeš tam pokladně koupit. Ne, já to neřeknu. Pokladně koupit kupon. Kupon! Se nepojedu na černo, ne? Pardon, já jsem se praštil o to, ale jak jsem se toho... Jak nám zavedli tu pražskou integrovanou dopravu, tak si normálně na pokladně můžeš koupit kupon, ale nesmí se to jak ne. Jak nám zavedli tu pražskou integrovanou dopravu, tak si normálně na pokladně můžeš koupit kupon na měsíc, anebo klidně i na rok, a to ušetříš tím. Ale to musí být hrozně drahý, ne? No právě že vůbec. Jezdím z Jesenice do Říčan, to je nějaká hodina cesty. Jeden systém, jedna jízdenka, jeden jízdní řád, jeden nátěr vozidel. Všechny tyto změny... Myslím, že to přijde vtipný sama o sobě. No, teda on ten mikrofon samozřejmě napojený na tuhle kameru, ale tak zhruba. Tady je to, píše, že mě to slyší, takže je to dobrý. No, takhle hezký to Lumixy nemají. Řekněte mi něco. Ale má to sebeprti. Spoživuj. Třeba nemá to stabilizaci. Nebo nemá to výklopný display. Nebo je to špatně vidět na sluníčku. Nebo má to 4x3 čip. Ale jinak je to skvělá kamera. A šle ty, ale... Metrovůz ve filmu. Přátelé, vítáme vás z linky Skybusu Praha Roztoky. Nabízíme například i přepravu kočárku či nákupních vozíků. Nabízí přepravu nákladu. A nabízí i přepravu zdarma. Je na upozornění, je nutný si nás rezervovat předem. Já jsem Dan a tohle je Jackass. Tohle ostrovská. Pozor! Pozor, tramvaj! Dobrý. Řekneme si to po druhý. Jak vybrat ten správný spoj? Scéna jedna. Dobrý den. Dobrý den.
No, no. Tak co, jak dobře ti to ostří? Takhle blízko ne, na makro. To není makro. Ale to není o ten ksichtu, prosím tě. Je, ty vole. Jak jako o tvém? Vomím snad! Tvojím o tvém tak. Kam jedete? Máte mluvit vy, pane? No. Kolik jste? Pardon. Budete takhle zajím na každýho? Něco spadla. Bunda ti spadla. Buzi, to je ze zvyku. Vždycky se to tak dělalo. A tím jsme dojeli až na úplný konec již 6. série adventního kalendáře. Moc děkujeme, že se na adventní kalendáře díváte, stejně jako i na naše ostatní videa, kterých již máme kolik. Máme celkem už přes 700 videí s celkovým počtem přes 4 miliony celkových shlédnutí. A to jen díky vám. Doufáme, že si dneska užijete Silvestra a přejeme vám všechno nejlepší do nového roku. Stejně tak doufáme, že jste si užili nový rok železniční, který třeba právě slavíme my. No, tady kolegové už tak nějak všechno řekli, tak já ještě popřeju šťastné a veselé Velikonoce. A těšíme se zase za rok. Ahoj. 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 Víme, já už se tak těším na ten GV train. Já si budu dvat místo normálního prvního. Já. Už se těšíme na školu. Ne, co se tam dělá příští rok? Nevím. Ty se nemáte v poslední sérii na příští rok? Ne, to se jako jsme ji až letos vypisali. Ne, v červnu. Tak to bylo asi rekord.